Ahoj, vítám vás u dalšího videa, které se týká světových náboženství. No a dneska jdeme opět na sektu Sri Shenmue. Má to takový poetický úvod. Já jsem původně přemýšlel, že natočím video o odpadlících, jako takových. Protože možná víte, že když někdo odejde ze sekty, tak je pro něj samozřejmě velice těžký mluvit o jakýchkoliv těchto věcech. Většina lidí se odnáší nějaký trauma, prostě trvá nějakou dobu, než se z toho člověk dostane. U každého prostě jinak, jo. A problém je, že samozřejmě stejně jako u jiných případů zneužívání, já nevím, ať už jsou to případy sexuálního zneužívání, no prostě jiný věci, týrání dětí, tak tady je problém s tím nahlašováním, protože pochopitelně, když někdo odejde ze sekty a dovolí si jako jedinej z jádem kolik se třeba desítek, stovek nebo někdy i tisíců členů, jako jedinej najednou vystoupit a říct, jakože hele, tady je něco špatně, tak si na sebe přivolává automaticky hněv celé té sekty. A nezapomeňte, že sekta je líp organizovaná většinou než mafie, protože je to prostě velice jako všechno hierarchicky daný. A že když se ta sekta rozhodne pro boj proti nějakému tomu ze svých odpadlíků, tak vlastně jako je to fakt nebezpečný pro toho člověka. My jsme viděli už nějaký videa, pokud si vzpomenete, Mariette Lindstein, že jo, ten její příběh, jak ona expozovala scientologii, jí úplně zničili život, úplně založili desítky webovek a twitterových účtů, facebookových účtů, skupin, instagramových profilů, prostě cokoliv, aby ji zlikvidovali, aby z ní udělali feťačku, aby z ní udělali prostě nejhorší osobu na světě. A scientologové jsou v tomhle jako dost známí, oni zakládají vždycky jako webovky, kdo je, a teď tam napíšou jméno toho odpadlíka, jo. No a teď, když jsem se začal zajímat o Alatra, tak samozřejmě všichni jedou proti prostě odpadlíkům, proti té paní Evy Hronový vlastně, jak prostě ona, jak si řeší svoje problémy. A to jsou prostě klasické argumenty. A teď pozor, vy když to budete číst a procházet si to, tak jako pokud jste naivní, tak si řeknete, no ty jo, tady jsou nějaké jako temné pravdy o nich. Ono samozřejmě, pokud jste kritičtí, musíte přemýšlet nad tím, odkud přijímáte informace, jo. Ale prosím vás, je to snadno poznatelný, kdy to dělají sekty. A to totiž proto, že sekty to většinou dělají všechno unifikovaným způsobem. To není jako skupina lidí, že byste se vy rozhodli a řekli si, ty jo, tuhle ta skupina mě štve, tak budeme jim psát negativní komentáře, jo, nebo něco takového. Jo, třeba když já vás prostě pobídnu, ať třeba, což teda hrozně málo lidí udělalo, trošku jste mě tím zklamali, musím vám teda bohužel říct jako všem, že jste tehdy nešli, prosím vás, najděte si na Google Socha Harmonie. To je socha prostě, co stojí na kampě, Sri Shenmue, napište tam komentář, ale pozor, v těch komentech nesmíte psát nic jako zneužívání, znásilnění, prostě hrozně moc věcí vám vyfiltruje jinak. Zkontrolujte si to po několika minutách, co jste nahráli tu recenzi, jestli se vám opravdu jako zjevila, nebo jestli se tam ukázalo, že je tam nějaký problém. Ale prosím vás, jako zaspamujte to tam, je to fakt šílený, že tady ta socha je. No a tohle to dělají ty sekty. A teď rozdíl. Vy takhle třeba příklad, když já vás pobídnu, že jo, tak to není sekta, protože vy nemáte jasný manuál, jak to dělat. Ale v té sektě tam prostě procházejí lidi školeníma a dostanou třeba klidně i jasný papír, kde mají prostě 5 bodů, který mají třeba neustále opakovat o tom člověku, o tom odpadlíkovi a lhát takhle. Jo. A je to naprosto organizovaný, systematický, promyšlený a založený samozřejmě na lžích. Počkejte, kočka jde mňoukat, musím jí otevřít. Holčičko. Čilinko. Já to zažívám samozřejmě, nebo zažíval jsem teda primárně já sám. Když jsem odešel od mormonů, tak taky bylo jako období, kdy opravdu nikdo z nich se se mnou nesměl bavit, z těch členů, byl jsem prostě od satana. Roznášeli o mě jako pomluvy, úplně absurdní jako pomluvy, proč jsem odešel, že to bylo ve skutečnosti kvůli něčemu jinému vždycky, jo. A to jsou hlavní věci. Oni se snaží vždycky na ty odpadlíky vytáhnout třeba. Oni odešli z finančních důvodů. Nebo kvůli osobnímu hříchu. Oni sami zřešili, byli vyhozeni za to nebo disciplinováni a pak prostě, protože v nich byla arogance a rebelie, tak odešli, jo, a teď si vymýšlejí pomluvy. To je prostě klasika, jo. Oni to mormoni teda na mě už jako dlouho nedělají, ale vím, třeba zrovna nedávno byl můj kamarád někde v Utahu, potkal tam svého misionáře, kterýho já jsem nemohl potkat, protože šel na misi do Česka třeba 2-3 roky po tom, co já jsem byl exkomunikovaný. A i on jenom řekl, ten můj kamarád, no já mám jednoho kámoše, co se zajímá o geografii knihy Mormonovi. A ten misionář hned zpozornil a řekl, on teda už je jako na, zpátky z misi, takže už není misionář, ale dělinko, mňauky, mňauky, mňau. Ale stejně teda řekl,
to zní jako Jakub Sobek. Nebo jako, to je moje přezdívka, že jo, Sobek stará. No, takže je jasný, a věděl jsem to i od jiných misionářů, že fakt cíleně dělali pro misionáře a členy a další lidi, Čerinko, dělali školení, ve kterých prostě systematicky mluvili o mě. Stejně tak, když jsem v roce 2016 a 17 pátral po scientolozích, po scientologický organizaci firmě Perfect World v Plzni, můžete se podívat tak nějaký dokumenty, v plný verzi jsou teda jenom na Ulož, to jo, už jenom na YouTube jsou jako dost skrečlí, ale najdete. Ty taky, mi psala pak jedna holka, vidíte to v tom dokumentárním filmu, jmenuje se to Perfect World, zcela čistá mysl, tak ona tam přímo píše, že dokonce, když já jsem právě vydal tehdy ten dokument první, takže prostě museli se tam, všichni museli zaměstnanci jazykové školy, která ale byla pod scientologama, museli přijet na 7 do rána a poslouchat třeba hodinu nebo dvě školení prostě jenom o tom, jak já jsem nejhorší člověk, ať hlavně mi nevěří, hlavně se mnou nekomunikují a tak dále. Takže tohle je naprosto běžná taktika. Jak říkám, poslední novou to vidím u Dušana, vidím to u různých ex-scientologů, že jo, který mi pomáhají, vidím to u té Evy, že jo, paní Hronový. Vidím to prostě na spoustu místech. Ono to je vždycky stejný. A u těch slyším mluvců mě to extrémně štve, protože ty jejich pomluvy jsou teda fakt opravdu jako nechutný pomluvy. Dokonce jsem je našel i na stránce Wikipedia, stránce slyším moje. Oni prostě celosvětově to teda dělají, slyším mluvci. A i to dělají jiný sekty. Kontrolují si a hlídají si ty svoje stránky a mažou tam neustále věci, kterým vadí, a připisují tam prostě hrozný věci. Úplně prostě jako pomluvy. A když to člověk prostě nehlídá, já nechápu, že zrovna teda tato Sirišin Mojovská stránka, že jim to tam prochází, jo. Jinak je to označováno většinou za vandalismus a jako maže se to, protože Wikipedie je hlídaná, ale stejně nějak jako jim to prochází. Tak já jsem to zase teďka změnil, jo. Ale to byly úplně stejný argumenty, které psali na té Wiki, jako teďka mi napsal nějaký týpek prostě do komentáře pod rozhovor s Dušanem. A už ten začátek byl naprosto absurdní. Já tady mám teďka jeho knihu, jo. Ta se jmenuje se slonem na plecích, neboli se slonem na zádech. To je, podle Dušana, výrok, který slyšel od Srišin Moje. A já naprosto 100% věřím tomu, že to slyšel. Jo. Nemám důvod nevěřit tomu. A i je to naprosto přesně hlavně v souladu s tím, co Srišin Moje ve skutečnosti učil. Jo. Takže je úplně jedno, jestli by to i doslova takhle řekl nebo ne, protože ten význam, to, že nemáte mít děti v jeho kultu a že prostě to je jako břímně, to tam prostě je, bylo a zatím asi bude, dokud se toho nevzdají a prostě to nezměníte, jo, žádnýma kecema. On tam ten týpek psal, Srišin Moje vydal takový hezký knížky o rodině. No tak jasný, že navenek říká jiný věci, než co pak čeká lidi v tom kultu, jo. A ten týpek řekl, mě nikdy nikdo neříkal, já jsem vstoupil do Srišin Moje, mě nikdy nikdo neříkal, abych nebyl se svojí manželkou, když není členkou, nebo aby jsem jí přesvědčoval, že tam má vstoupit. No, určitě. Jako, už jenom představa, že vstupíte na nějaký náboženský organizace a ta vás vůbec ani nenapadne, že by chtěli konvertovat i vaši rodinu. No, určitě. A pak řekne nejlepší té na tom. On říká, nikdo mi to neříkal. A pak řekne najednou proti protimluvo, že ale Dušan, který byl předtím jejich hlavní vedoucí, takže ten o tom mluvil, jak to i on udělal a jak je to prostě podle toho učení. Takže on to použije proti němu. A to byl tehdejší lídr. A odkud to asi měl Dušan jako tehdejší lídr, že jo? Prostě totálně, že jo, zase od té organizace. Takže on přizná, že ve skutečnosti mu to říkal český lídr Srišin Moje. Jo? A přitom, ale to použije jenom jako pomluvu proti Dušanovi. Přitom je jasný, že byl tehdy vymitej prostě od Srišin Moje, že jo? A zároveň řekne, no ale to já jsem nikdy nic takového neviděl, to my vůbec nevěříme v tohle. To je jenom von. Jo? Absurdní. A to je přesně to, co totiž sekty dělají. Já už jsem o tom mluvil v hrozně moc dílech. Čirinko, klid. Máme tady umělkanou Jill Steinová. Prostě sekty dělají jednu takovou jako jednoduchou věc, kterou musí udělat. A to, že lidi, kteří se stanou jejich oběťma, potřebují udělat i spolupachatele. A ono je to vlastně jednoduchý, protože vy, když někoho vymejete, příklad. Já, když jsem byl v mormonské církvi, tak jsem, trvalo to teda nějakou dobu, než jsem tomu podlehl. Ale vlastně po roce a půl přibližně, jako toho, co jsem byl členem, tak jsem nakonec opravdu, nebo dvou letech, možná i o trošku už dřív, tak jsem podlehl přesvědčení tomu, že opravdu svoji orientaci musím změnit, že ji musím vyléčit, že je to od ďábla, že to můžu překonat pomocí modlitby, půstu a prostě různých nesmyslných církevních programů. A
to je jakože ta pozice té oběti. Já jsem to přijal dobrovolně v uvozovkách, nebo no, jako, to je právě ta manipulace v těch sektách, jako dobrovolně ve smyslu, že jsem k tomu nebyl fyzicky týráním nucen, jo. To je výhoda těch soft sekt, že třeba taky Dušan k tomu celibátu nebyl nucený tím, že by ho byli, když to neudělá, jo. To jsou soft sekty, ty vás manipulují brainwashingem, jo. Ale pak jsou samozřejmě i ty úplně psychosekty, kde vás nutí k tomu jako jinak. Ale o těch nebudeme teďka mluvit, jo. Tak já jsem byl prostě v pozici té oběti, jo. Nechal jsem se prostě zmanipulovat, bylo to hrozně, ale to prostě ono, když opravdu jste v prostředí, kde vás celý to vaše okolí o něčem přesvědčuje, tak tomu prostě snadno podlehnete, jo. A můžete si myslet, že ne, ale prostě je to tak. No. A teď já jsem samozřejmě jako oběť, to by bylo jednoduchý, jo. Jenomže ono to není nikdy takhle jednoduchý. A to je samozřejmě tím, že já, a to jsou většinou, možná víte i v mormonské církvi i jinde, lidi, kteří se snaží vyléčit ze svojí homosexuality, se dost často stávají hlásnýma troubama právě tuhle těch programů, protože sebe sama i ostatní chtějí přesvědčit, že to fungovalo. Takže já jsem samozřejmě k tomu přesvědčoval, ne přímo, no to nevím teďka, v církvi jsem nikoho nepotkal, kdo by měl ten stejný problém. To jsem možná byl v té odbočce z toho, co vím jenom já, ale mohli tam být nějaký jiný skrytý, ale nemyslím si, nikdo tam jako nějak extra na to nevypadal, většina z těch lidí vůbec. Ale hlavně, kdo by tam vlezl, že jo, proč by gay lezl do organizace, která je homofobní, nebo byla, teďka už je to lepší. No, ale prostě jde o to, že já jsem se vlastně nějaký jako v tomhle tom pak změnil, já jsem pak dělal i prostě jako, jsem psal texty prostě proti tomu, jak LGBT propaganda a blabla. A vlastně dělal jsem to prostě, abych sám sebe, ale i ostatní přesvědčil, že já už fakt jako jsem na té správné stezce. A to je přesně ono. Kdybych já řekl, že mě nutili v mormonské církvi k tomu, abych šel na ty programy, abych chodil na pravidelný sezení s biskupem a s misionářem a mluvil furt o tom a popisoval jim, co dělám a jak to nedělat a blablabla, tak oni by mohli vytáhnout s tím, že řeknou, to není pravda, k tomu nás nikdo v církvi nenutí, ale já si pamatuju Kubu, že to propagoval. Jo? A to je jasný, no, protože vždycky ta oběť se pak stane hlásnou troubou toho vlastně těm spolupachatelům v té sektě. Je to prostě úplně jednoduchý. No, takže takovýhle argumenty používají sekty proti všem lidem. A mě to fakt už dneska naštvalo. Jsem si říkal, ty jsou fakt tak trapný. Jako každá sekta trošku, když se ozvete proti ním, tak má jiný způsob, jakým s váma komunikujou. Ten prvotní kontakt. Někteří hned útočí, někteří nadávají, někteří si vymýšlejí úplný absurdity. A tu ty teda ty Srišinmovci, ty si všímám, ty jsou hrozně pomlouvační. To jsou teda opravdu. No je to neuvěřitelný. A já jsem původně chtěl mluvit o těch odpadlících, zahrnout tam do toho, jak nejenom sekty, ale už i některý odborníci bojují proti odpadlíkům a dělají z nich jako nevěrohodný zdroje. A vlastně tím pomáhají těm sektám, aby se bránili jakýkoliv kritice. No tak já jsem dostal od Dušana tuhletu knížku jako dár. Jo. A já, když jsem to viděl, tak jsem si říkal, to teď budu asi muset přečíst. Ale říkal jsem si upřímně, tak přečtu kus, protože, abyste pochopili, mě to jako samozřejmě hrozně zajímá, ale já beletry skoro nikdy nečtu. Já už ji nečtu hrozně, hrozně let. Pro mě je to problém, jo. A hlavně, já mám od dětství jednu věc, a to, že já hrozně nemám rád knížky bez obrázků. Když nemá knížka obrázky, tak jak říká Alenka v Říši divů, tak co je mi po takové knize? Ale výhoda je, že tahle knížka má aspoň obrázek na obálce, což nemusí vypadat jako obrázek, ale to je právě ten slon jako zjednodušený. A přes to, že znám Dušana a toho slona, jak jsem si řekl, tak já jako chtěl jsem i tak si to jako pročíst, tak jsem šel do toho, jo. Já, jestli víte, když koukáte na moje knížky na Amazonu, tak to jsou většinou dost krátké knížky. Oni můžou mít třeba hodně stránek, ale jsou to všechno takový krátký, jednoduchý storky. Já nemám moc rád popisování do podrobna místa, situace. Já mám rád, když to plyne. Když vidíte skrz ten děj, co se děje. Jo. A mám tam hlavně všude obrázky. Takže jsem se trošku bál, jo. To musím říct dopředu. A musím říct teda, že po první, ono to začíná 11. oktobra 2007, jo. A má to jenom dvě stránky, ten úvod. A to je vlastně, když Dušan, no já vám to přečtu. Tato scéna mě hned dostala do zájmu a fakt jsem četl dál. Já vám to přečtu. Ale taky to nějak trošku zkrátím. Stříbrná Toyota Avensis se vlekla v nekonečné koloně Vajnorskou ulicí k městu, kde býval. V autě nahlas vyhrávala píseň God's Glory Lottery is always won by the Seeker's Aspiration Flame z CDčka,
Srýšinmojovské skupiny Japaka Orchestra, kterou vedl Dušan tehdy už 8 let. Příjemné tóny odrazu přerušilo náhle vyzvánění mobilu. Podíval se na displej a byl to Aniruddha, posel zpráv přímo od Gurua. To už je dlouho v té sektě, jako ono to začíná tím závěrem. Pocítil mráz na zádech. Vypnul přehrávač a přijal hovor. This morning Guru went to eternity. Tón amerického žáka byl vážný a slova působila nezvykle oficiálně. Oznam prosím všetkým centrám na Slovensku, že Guru je odešel na věčnost. V prvním momentě jsem byl přesvědčený, že odkazu v americké angličtině jsem dobře nerozuměl. Okamžitě jsem zastavil Toyotu na krajnici a nedbal jsem ani na troubení, ani divoké gestikulace řidičů. Při pohledu na transcendentální obraz Srišinmoje, umístěný na palubní desce, jsem si uvědomil, že zadržuju dech. Bez rozmyšlení jsem zapl výstražná světla. V hlavě mi hučelo, tělem procházel pocit nevolnosti. Tady je nejlepší to, že vlastně vidíte, co první napadne Dušana, nebo napadlo, když byl vymytej ještě. Prostě, když mu přišel tenhle telefonát, jo. On řekl, Aniruddha se rouhá. Jo, jako úplně, jak si to může dovolit? Vždyť Mahasamadhi je vědomé úmyslné opuštění těla a guru je přece nesmrtelný. A to tady vidíte úplně přesně, jakože, cože guru zemřel. Jako ten moment toho šoku, že zemře ten, o kom věříte, že je to vtělení toho boha, to je neuvěřitelné. Já se tohle pamatuju u mormonu, to teda naštěstí jak není, protože proroci už jako umírají často, ale třeba si pamatuju, když jsem tohle to zažil s munistickou rodinou, když věřili, že pan Mun neumře a pak najednou umřel. To bylo jako hodně blbý. A on úplně jakože, prepáč, snažíš se mi povědět, že zemřel? Ano. Hlas na druhé straně Atlantiku zněl stejně rozvážně. Ale nezapomeň, že jenom na fyzické úrovni. Tehdy mě zasáhl blesk a něco se ve mně pohlo. Napětí vystřídala úleva. Teď už se s Kšana Prabhou nebudou muset skrývat. To byla nějaká vlastně dívka nebo žena, se kterou on tehdy navázal vztah. A milostný vztahy, stejně jako v Orwellově 1984, jsou přísně zakázané. To by vás odvádělo. Japaka, rozuměl jsi? Přerušil jeho snění Aniruddha. Ano, teraz už ano, koktal jsem a doufal, že nebudu působit podezřivě. Jsem v šoku. Ako je to možné? Co se stalo? A teď klasika. Vím jen tolko, že guru odešel na věčnost dnes ráno v 6:30 New Yorkského času. Pověz všetkým žákům na Slovensku, že v tomto případě nejde o smrt. Guru vystoupil do nejvyššího stavu vědomí, do Mahasamadhi. V nejbližších hodinách oznámíme, kdy bude pohřeb. A v té chvíli vypnul hovor a Dušan slyšel jenom božské ticho. Najednou ten jeho bůh, ale zároveň ďábel nebo tyran, zemřel. A najednou mně přijde, že jako najednou, kdyby si uvědomil ten pocit, že počkat, já se teď nemusím skrývat už s tou láskou před ním. A najednou, jako kdyby on zmizel, tak najednou, jako kdyby to bylo i, jako že si uvědomí, že vlastně z něj měl jako obavu nebo strach. No tak tohle, když jsem dočetl, tak jsem si říkal, hodně dobrý začátek, tak uvidíme, jestli se to náhodou nezvolní. Občas někdy takovýhle ty filmy bývají, znáte to, začne horor, nějaká vražda na začátku a pak čekáte půl hodiny, než se to rozjede. Tak já jsem opět obavu, jo. A přijde to, jde to do minulosti. Marec 1993, až november. A já jsem si říkal, tyjo, tak teď to bude ten začátek a bude vyprávět o svém dětství a teď jak se tam to, jak vyrostl. A říkal jsem si, že to bude hrozně zlouhavý a já tohle to strašně nemám rád v knížkách. Ale říkal jsem si už, tyjo, no uvidíme. Byl jsem ještě skeptický, jo. Kapitola 1. On naozaj zešílel, zahřměl Ivan Perger přes sluchátko. Spojil se s nějakými tupými idioty, s vymývačmi mozku. Tady začíná scéna, úplně dokonalá scéna, kdy jeho tehdejší manželka, když vstoupil vlastně do Srišinmoje, tak měl manželku a dítě. A tehdejší manželka zavolala jeho, vlastně svýmu švagrovi, jeho otci, aby mu to řekla, protože už nevěděla, co má dělat. Jo.
Roztřesenou rukou položila telefon. Poprvé po 7 letech manželství pocítila, že švagr jí rozumí. Zpoza dveří manželovo ateliéru se neslo tiché mručení a falešný zpěv. Věděla, že ještě stále sedí před tou škatulkou, kterou nazývá oltářem. Přitom se dívá na fotografie nějakého pochybného inda, který prej vede jejich spolek. Úplně skvělý. Ale to brzo zmizí, slibovala si v duchu. Poletí to všechno pryč, ty bílý hadry, vyhodí mi svíčky a voní tyčinky. Už toho mám dost. Jo. A teď ona čeká, udělá mu snídani a teď jako čeká, kdy on vyleze, ale on prostě medituje. A ona si říká, dneska už prostě musím zasáhnout. Jo. Takže ona to přichází, rovnou vstupujeme do děje, kdy on už je zmanipulovaný tou sektou. Už půl roku chodí do sekty. A totálně ho brainwashovali vlastně. No. A teď ona prostě tam čeká, čeká a on konečně prostě vyjde. Jo. A ona tady jsou vždycky její ty. O hodinu později vešel do kuchyně. Zahltila svoji, nebo jako spolkla svoji poznámku o bílém tričku a nohavicích, které nosil. Stejně by jí řekl to stejné jako předtím. Ach bože, jak nesnášela ten spolek jógy, meditace, nebo co to vlastně bylo? Z posledních sil nasadila úsměv. Ty nejsi hladový? Bez odpovědi dopadl na stoličku vedle ní. Ona si upila trochu kávy a pozorovala ho. Z toho raního kvílení se určitě nenajíš. Nevydržela a rýpla si do něho. Pohled hledajícího směřoval nad její hlavu. On prostě jenom vzíral vymětě. Pomalu přivřel oči. Počuješ, má? Už zase cítila tlak v žaludku. Ta už tam má rost. Po chvilce se mírně uklonil, chytil šálek s čajem, usrkl si z něho a potom se na ní teprve podíval. Vždyť víš, že po každé meditaci potřebuji čas, aby som strávil vnitřní světlo. Silně stiskla šálku a v duchu počítala do 10. Jeho zasněný výraz a nepřítomný úsměv jí rozdrážděl ještě víc. Vnímáš vůbec, co ti hovorím? Ptala jsi se na něco ohledně zpívání mantér a stále se dívala na ní. Ne, ptala jsem se, jestli náhodou nemáš hlad. Promiň. Jo, a ty to nějak řeší, prostě asi něco to tam. A on zase, úplně, čaj je studený a ona jako kouká na štvaně a on. Ale to nevadí, já jsem přišel pozdě na snídani. Všecko ti vysvětlím. Však věš, jsem hledající. Vstala, aby mu nevychrstla zbytek kávy do tváře. A ona zase, keby si hledal něco jiné. Otočila se. Měl zase zavřené oči. Halo, vnímáš mě ještě? Jsme tu ještě aj my. Já a tvůj syn. Teď najednou to vlastně přichází. Vy si uvědomujete, že to není jako sranda, jo? Že tam je prostě člověk, který měl rodinu a najednou během chvíle ho prostě nějaký spolek nějakého gurua dostal do tohohle, jo? Samozřejmě, že vás vnímám, usmál se. Jste moja karma, s tím už jsem dávno smířený. To zní strašně, že jo? Bože, čo ty jsi za manžela? Dnes je sobota, doufám, že to strávíš s náma, tu sobotu, a ne s těmi debily. Toho jako to. A on přemýšlí, on už úplně jako nevidí ani smysl s ní někam chodit tak, ale že možná kvůli synovi. Ale pak si vzpomene na guruova slova. Jestli máte děti, nedokážete dát Bohu dostatek pozornosti. Neustále musíte myslet a starat se o svoje potomstvo. Je to jako kdybyste nosili na zádech velkého slona. Jak takhle můžu dosáhnout vnitřního pokroku? Vyklouzlo Dušanovi z úst. A ona zase úplně, ty pičo. Teď tady řeší něco vegetariánského a tak dál. No a on ji najednou oznámí, že vlastně už si nebude ani spát v té ložnici. A ona opět, čo? A on jakože, nesmím, jak tady, jak to tady je, je to hrozně dobrýho. Ubližujem tě nějak? Ne. Pochop ma, potřebujem se očistit od zlých vplyvov a zbavit se zlých vibrací. A ona opět, co? Tobě vadí moje vibrace? Jsi normální? Jo, slanina má špatný vibrace, ona má špatný vibrace. A on zase,
Já chcem žít i nějak. Chcem se vymanit z nevědomosti a iluze tohoto života. A teď možná někdo prostě jste fanoušci jako prostě východních věcí a buddhismu. Já to prostě beru, jo. Ono to je jako způsob psychologického jakoby zamyšlení buddhismu za všechny ty jako budhovo, řekněme, pravdy vznešený, že o čtyři a prostě ty další věci. Tak to všechno fakt jako pomáhá. Určitě to má smysl se někdy nad tím zamyslet, jo. Ale jakmile přesně takhle by člověk žil, že úplně jenom všechno pomíví a tak, to je prostě sektářský totál, jo. To prostě jako zbavíte se vlastně sebe sama svýho já, jo. A ona tady taky prostě zase říká, jakože jaký iluze, prostě jakože tady jako žijeme, víš co. A ona mu pak řekne, že prostě to řekla tomu jeho otci. A ona zase, vím, že jsi umělec a potřebuješ svobodu, proto jsem ti nikdy nezakazovala, ale prostě, jestli tohle je nějaký experiment, tak to pochopím, ale jinak fakt už nevím. Otočila se. Dušan měl zavřený oči, hýbal rty a říkal, milujem svojho gurua, milujem svého supreme, jeden den, jeden týden, jeden měsíc, jeden život. A ona už zase úplně jako, že neví, co má dělat, jestli s ním bude třást, nebo co. A ona úplně, přestaň! Prostě já už tam mám dost. A i keď si divný, stále tě milujem. No ale on už v hlavě, on s ním už jasně jenom kvůli tomu, v té chvíli, protože už úplně vlastně jenom v ní vidí toho démona, tady popisuje, jako, prostě mu to úplně změnilo už myšlení. A ona k němu přijde a říká, tvoje oči, už je nemáš tak modrý, jako kdysi. Jsou šedivý. Měl by si se vyspat, Dušane. On se na ní rozpačitě usmál, odvrátil zrak a pak se pomalu otáhl. Jo, ona ho totiž zatarasí a chce se ho dotknout, chce ho obejmout, ale on prostě ví, že nesmí. A nakonec odešel do svojí izby. Když za sebou zavřel dveře, zaslechla, jak v zámku zacvrkal klíč. No takže já jsem fakt napnutej, doufám, že se vám to jako líbilo. Určitě si tu knížku buď objednejte, jde to na netu, myslím, že na té webovce. Můžete si ji koupit i na té akci, která bude 16.9. v Praze. A já z ní možná ještě budu někdy jako něco číst, nějaký dobrý věci, ale fakt musím vám teda říct, jestli máte strašné dílky, tak fakt nemějte, jo. Tuhle to byly úvodní dvě scény a takhle to jede i dál, já už jsem jako v další kapitole, jo. A to fakt je bim, bim, bim a prostě žádný jako čas na oddech, žádný zdlouhavý řečičky a Dušan umí strašně dobře, že to neudělá. Já jsem vstoupil do spolku, kde jsme museli být vegetariáni a mý rodině to vadilo. Ne, takhle on to vůbec nepopisuje. On rovnou vás šoupne do akce, kde přichází ten spor, kdy manželka mu udělá omeletu a on si z toho musí vybírávat tu slaninu. On místo, aby povídal ty věci, jak fungují, tak je ukáže. Vlastně to, jo, prostě v praxi. A to je prostě skvělý. Fakt se mi to strašně líbí. Takže určitě tu knížku doporučuji. A jako já si v ní budu číst ještě dneska celý večer, no. Víte, jedna taky z těch věcí ohledně těch sekt je taky spojená s tím, že ty sekty se vždycky bojí mluvit otevřeně. Když pozvete na nějakou akci tu sektu a jejich zástupce, aby teda s váma mluvili o těch problematických věcech, o věcech, které tají před veřejností a probrali jste to s nimi, oni tam nepůjdou, oni se prostě bojí. Oni potřebují pracovat ze stínu a skrytu. Když to lidé, kteří chtějí osvětlovat ty druhé skutečně, tak se nestydí za tu svoji pravdu. Jo. Samozřejmě může to být takhle. Ještě je tam ten faktor těch obětí, jo, že máme spoustu obětí nebo lidí prostě i třeba já tam spoustu lidí, kteří můžou svědčit o sektě, ale nemůžeme to říct zatím, ne protože by se oni báli, ale protože by to prostě mohlo zmařit zase nějaký další jako pokroky. Jo. Ale ve zkratce prostě je důležitý o tom mluvit. A jsem strašně vděčný, že Dušan prostě s tím vystoupil na venek. Ono to není jednoduchý právě takhle vystoupit a říct, hele, to, co jsem dělal, já nevím, kolik x let bylo špatně. Jo. Nejenom si to přiznat sobě, přiznat to světu, ale ještě víc tou kritiku, jako pochopit to celý. A samozřejmě je pak jednoduchý pro všechny ty anonymy, ty členy současní a vedoucí nějaký sryšin moje v Čechách, aby prostě šli na internet a tam psali pomluvy, že jo, VIX87, nebo jak se jmenuje ten jejich nick na Wikipedii, nebo tady nějaký ten úplně Into the Light, nebo nějaká kravina úplně, nějaký nick prostě, který mi psal na YouTube. To jsou prostě typický oni, jo. A jak se bavit prostě s takovýhlema anonyma. To je prostě jako dezinformační boti, no. Tak se mějte krásně. Doufám, že vás tato pasáž potěšila. Že se uvidíme naživo, taky na té akci. A že prostě budete zkoumat dál, protože ten problém sekt je fakt rozsáhlej.
neskutečně rozsáhlý a hlavně v naší zemi teda, no. Protože jsme na to specificky určený. Ideální. Tak se mějte hezky.